čeká ještě jeden volný podnik, takže bude mít ještě jednu šanci na trénování. Tento závod nic nezměnil na tom, že Pavel Kejmar se stal mistrem republiky pro letošní rok a to mistrem zcela suverénním. Druhou příčku obsadil Erik Provazník a třetí, přestože ani v jedné z jízd v Sosnové nedojel, obsadil Milan Sitňanský. To je tedy trojice nejlepších závodníků v letošním mistrovství republiky třídy S1.